Tak, já teď jedu do Amlapury do nemocnice, protože jsem se dozvěděla, že dva kluci od nás z klubovny, oni, které už nám nechodí, už jsou trošku starší, ale chodili k nám do klubovny, mají horečku, dengue a taky jedu navštívit do nemocnice. Tak pojďte se mnou. Do nemocnice se jedu z Pútu, to je tatínek od Vahyu, takže jedeme do Amlapury. Nejdřív se ještě stavíme u rodiny Luch, protože oni mají tady takovou malou ceremonii, tak tatínek ještě se s nima povodlí a pak jedeme konečně do té nemocnice. Protože jezdím na motorce strašně pomalu, tak jsem jela napřed a čekám tady na křižovatce nad Taman Ujungem na Pútu, až přijede. Tak jsme tady, parkujem, tady mě poznal nějaký pán. A jdeme do nemocnice. Dandy si nečuma anak anak? Já, úplně anak. Takže to je dětský oddělení. Jsou sousedí, hello. To je Openův táta a děda. OK. Tak jdem. Se nám zbudil, má vysokou horečku, ale už je na tom podstatně líp, než byl. A ještě se jdeme podívat na Opena. Ten je kde? Ahoj, to je jeho maminka. A Open taky spí, ten má babičku tady. Takhle jich vždycky bydlí víc na pokoji a tady mají koupelnu. A je tady šílený vedro. Je, jsem pejdžumpa. Tak, odcházím z nemocnice. Jak vidíte, mají to tady takový hodně simple. Tady mají vyšetřovnu. A každá rodina je vždycky s tím dítětem na pokoji. Maminka se o něj stará. Sampej džumpa! A nebo tady takhle různě polehávají po zemi. A vždycky každému, kdo přijde, tak udělají kafe nebo polívku. Tady taky čekají. Hello! Takže klukům zbývá už jenom popřát, aby se brzo uzdravili a aby byli v pohodě a vypadalo, že jsou z nejhoršího venku.